Vítejte v hotelu Šumava v Amálině údolí u Zlatého potoka. Z názvu našeho hotelu je patrné, že jste přijeli do jednoho z nejkrásnějších míst České republiky a my doufáme, že si svůj pobyt tady opravdu užijete. Náš hotel disponuje 642-lůžkovými pokoji a je možné samozřejmě připravit i přistýlku. V pokojích na vás čeká televize, rádio, lednice a telefon. Samozřejmostí je, že každý pokoj má vlastní, velmi kvalitně vybavenou koupelnu. Jednou z nejdůležitějších věcí v životě lidském je určitě jídlo. Máme pro vás mnoho možností a míst, kde se můžete dobře a chutně najíst. Nejčastěji si budete naší skvělou kuchyni vychutnávat v hlavní jídelně. Naprosto úchvatná je také naše nová kavárna, kterou byste rozhodně neměli minout. Pokud vás přepadne hlad nebo žízeň například u bazénu nebo na kurtech, není problém dát si něco na zub v recepci. A nebo si sedněte na naší terase. Jistě vrcholem naší gastronomické nabídky je koliba. V té vám rádi připravíme výborné chuťovky na grilu, ale nemusíte si dávat jen skvělé klobásky nebo teplou šunku. Co takhle pečené selátko? Ani to u nás nemusí být problém. Ať u nás budete v létě nebo v zimě, vždy pro vás bude připraveno velké množství způsobů, jak trávit čas. Hrát si a bavit se můžete jak individuálně, tak také kolektivně. K dispozici je vám totiž prostorná tělocvična, fit centrum a také sauna. Milovníci vodních sportů si užijí v bazénu o velikosti 16x8 metrů a vášniví tenisté zase ocení naše kurty s umělým povrchem. Pokud ale raději trávíte čas nad stránkami pěkné knihy, nemusíte se omezovat. Naše knihovna disponuje řadou krásných titulů. Hotel Šumava bude po dobu vaší dovolené přístavem, ze kterého se můžete vydávat na zajímavé výlety a který vás vždy rád přivítá zpět. Okolí hotelu nabízí mnoho zajímavých míst, která určitě musíte vidět. Například výlet na hrad Kašperk je nezapomenutelným zážitkem, ale vyrazit můžete i na Rábí nebo k místní raritě, oboře s nádhernými americkými bizony. Milovníci cykloturistiky budou překvapeni nepřeberným množstvím vytyčených cyklotras a nadšení turisté mohou vyrazit i za hranice našeho státu. Už z umístění našeho zařízení je patrné, že samostatnou kapitolou je zimní sezóna. Lyžaře u nás rozhodně nesklameme.
Ať jsou vaší doménou lyže běžecké nebo sjezdové, všeho si u nás užijete do sytosti. Nedaleké sjezdovky Kašperských hor nabízí opravdu mnoho zábavy jak pro lyžaře, tak i pro majitele snowboardů. A pokud patříte mezi náročnější a pokročilejší milovníky sjezdu, můžete vyrazit třeba na Churáňov nebo do Železné Rudy. Jak už bylo řečeno, u nás nezapomínáme ani na milovníky bílé stopy. Zaběhat si můžete buď jen v blízkém okolí hotelu, anebo si dejte delší trať. To je jen a jen na vás. Jak vidíte, hotel Šumava je multifunkční ubytovací zařízení té nejvyšší evropské kvality a my i náš personál se těšíme na vaši návštěvu. Ať k nám přijedete kdykoliv, vždy se o vás rádi postaráme a budeme dbát na to, aby pobyt u nás byl příjemný a vy jste si ho užili co možná nejpříjemněji.